Tak když už jsme to museli číst, tak se s tím podíváme, jak to bylo opravdu. Já se taky za sebe vraždím. Halo. Tak, kde nás dojímat zas a slova? Žal Julín! A bolest Romeova! Ano, ano. Bez republiku. To je dojemný příběh, že? Tak dojemný. Až to bolí. Až to bolí. Ano. Mě to bolelo. Jejich láska totiž splála. Milé děti, milí vážení. A na tomto místě již za hodinku budeme hrát i pokračování našeho výstupu komediantů CK Monarchie až z dalekého Maďarska. Jo, všetky Vánok. Děkujeme. Užijete CK Masopus zde v Kadaní. Jo. A nějaký